Ahoj, zdraví tě Adam Vojnár, je další čtvrtek a přinášíme další podcast, tentokrát s Blankou, která přijela až z Prahy. Ahoj Blanko. Ahoj Adame. Dnešní podcast bude o investicích do nemovitostí. Blanka je tady skrz dražby, aukce a to je vlastně gro toho, co dělala až doteď, než vlastně začínala měnit svoji kariéru a stává se teďka v tuto chvíli realitní makléřkou, ale k tomu se dostaneme později. Takže na úvod, Blanko, co jsi dělala, jak dlouho jsi to dělala, odkud pocházíš, jestli můžeš přiblížit tady tyhle věci? Určitě. Pocházím z Aše. Pocházím tedy z podnikatelské rodiny, takže obchod mi byl vždy blízký. A už od malička jsem vlastně byla do obchodu zapojená, stejně jako celá rodina. A třeba v 5 letech jsem prodávala malinkatý skleněný figurky Němcům na hranicích. Mm-hmm. A pak to pokračovalo dál, že jsem třeba ve škole obchodovala s dětmi a třeba v první třídě jsem vykšeftovala zlatý prstýnek od spolužačky, který jsem vykoupila za 50 korun a když jsem ho přinesla domů, tak mě s ním rodiče poslali zpátky, protože tušili, že ta slečna ho asi ukradla. A já jsem měla, jako, byla jsem opravdu naštvaná, protože to byla strašně výhodná koupě a oni mi to v podstatě zmařili. Takže podnikatelská kariéra vlastně už ano, od útlého dětství, výborně. Tak. Jestli můžeš říct, čím se zabývala, jakým typem podnikání tvoje rodina? Mm-hmm. Tak nejprve jsme měli prodejnu s broušeným sklem na hranicích. Mm-hmm. Pak jsme měli obchod se starožitnostmi v Aši. A v jakých letech to bylo? Nebo ještě to pokračuje? No, to byla 90. léta. 90. Taková léta. Zlatá léta pro přesně tenhle typ tak podnikání. Ano, se ano, hranice. Úplně cokoliv. Aha. A dělají to ještě teďka rodiče? Nedělají. My jsme pak ještě měli prodejny s nábytkem v Plzni. A v současnou chvíli má mamka stavební firmu, která ji vynáší úplně nejvíc. A takže tady ten prodej vlastně jsme opustili. Dobře, jak ses dostala k dražbám? V kolika letech? Co jsi vystudovala? Já to chci dát celé do takového kontextu, ať posluchač vlastně ví, jakým způsobem si k tomu došla. Jo? Takže vlastně takový ten tvůj background, něco, co stojí ano, vlastně za těma tvýma zkušenostma, které máš dneska. Okay. Takže třeba jestli můžeš v rychlosti, do jaké školy jsi třeba chodila, na střední, nebo jestli třeba na vysokou, a jak ses dostala k těm dražbám a proč? Tak chodila jsem na obchodní akademii v Plzni, pak jsem šla na vyšší odbornou školu cestovního ruchu do Karlových Varů, při které jsem začala pracovat jako letuška, protože mě ta práce lákala už delší dobu, takže tam jsem si jako odskočila, zkusila jsem si to. A pak jsem ještě studovala vysokou školu obchodní v Praze, kde jsem pak začala pracovat jako obchodní zástupce, ano, ve dvou společnostech, ale úplně jsem se jakoby na těch zaměstnaneckých pozicích nenašla a věděla jsem, že to jako není moje cesta. Že... A co to bylo, co to spustilo? Já věřím, že já jsem si něčím podobným taky prošel, když jsem v Anglii pracoval 7 let a během 7 let jsem vystřídal 13 prací, vlastně od práce uklízeče přes bar, já nevím co, až do banky a pojišťovny, a kde jsem přišel na to, že to vlastně není cesta pro mě. A pak jsem si říkal, podnikání, prostě musím to dělat. Jo? Co bylo u tebe ten spouštěč a kolik ti bylo roku? Bylo to zhruba v roce 2012 a asi největším spouštěčem bylo moje těhotenství, kdy jsem věděla, že nemůžu prostě chodit do práce na full time a chtěla jsem vydělat peníze jinak. Takže jsi začala tak s podnikáním na volné noze nebo ano, jako osobeče a přitom jsi ještě teda chodila do té práce? Nebo už jsem nechodila. Už jsi úplně tak skončila s práci? Už jsem skončila. A začínala jsi s těma dražbama? Začínala jsem s dražbama, ano. A k tomu se váže taková historka, že vlastně jeden člen z naší rodiny začal mít problémy s exekucemi a exekutor mu obstavil nemovitost. My jsme to zjistili a začali jsme to velice urgentně řešit a tím jsem se vlastně dostala do téhle problematiky a zjistila jsem, jak to funguje. Nám se tu nemovitost povedlo oddlužit, dneska už je všechno v naprostém pořádku a já jsem si to díky tomu osahala a řekla jsem si, co prostě zkusit koupit nemovitost takto zadluženou a se ziskem jí prodat, tak jak jsem vlastně byla zvyklá vidět to od dětství. Něco koupit,
Takže vlastně tím, že v rodině se stala tato příhoda, tak jsi vlastně prošla takovým tím kolečkem, tím procesem a pochopila vlastně, jak tady tohle všechno funguje. Ano. Nebylo to tak, že jsi šla na mateřskou a řekla jednoho krásného dne si vstala, já chci dělat dražby, já chci dělat prostě nemovitosti a tak ne. Se prostě do toho pustila, zbrala domácí úspory a koupila první nemovitost. Takhle to prostě nebylo. Takhle to nebylo. Ano. A jak jsi s tím vlastně zápasila na začátku? Je rozdíl mezi tím to vidět u někoho jiného a je rozdíl mezi tím, když tam dáš do toho vlastní peníze, do toho nákupu té nemovitosti. Mm-hmm. Jak to celé probíhalo vlastně? Řekla si manželovi, podívej, prostě zeberu, já nevím, tady 500 000 korun, jdeme koupit nemovitost a snad to vyjde? Nebo jak to bylo? Měla jsi někoho, kdo ti pomáhal s tím? Ne. Vlastně všechno jsme to řešili s manželem a bylo to tak prostě, no. Teď vezmeme peníze, dáme to do toho a uvidíme, co to udělá. Jako byla jsem si jistá, že to nebude prodělečná záležitost. Znala si čísla znala, teda? Znala jsem čísla. Uměla jsi to spočítat, ano. Protože už si věděla, jak to máš počítat. Přesně tak. Jak jsi na to přišla, že je to ještě na začátek? Když jsi rozhodla teda, že do toho půjdeš, nebo půjdete oba dva, jak jsi přišla na to, že to bude výdělečná činnost? Co byl ten spouštěč? To znamená nízká cena, věděla si, jak to máš odložit, věděla si, že jsi ta jediná, kdo to může udělat. Ano. A potom jsi dokázala odhadnout nějakou prodejní cenu. Přesně tak. Jestli bys mohla trošku blíže, jak si tím celým procesem prošla, kde jsi tu nemovitost našla, jestli to byly nějaké dražební servery, nebo co to bylo konkrétně? Byla to inzerce, kterou jsem si zadala. A ozvala se mi vlastně klientka, která potřebovala pomoc nemovitostí, měla ji zadluženou a chtěla ji prodat. Takže ty jsi zdala inzerát, že někomu pomůžeš? Ano. Aha, a za jak dlouho se ti někdo ozval? Asi zhruba. Do pár dnů. Do pár dnů se ti někdo ozval, že je zadlužený a chce pomoct. Ano. A hned to vyšlo na poprvé. Ano. Tak to jako gratuluju, to je bomba. A jaká to byla oblast České republiky? Kolínsko. Kolínsko, výborně. Za kolik, jestli si pamatuješ, že ten nákup proběhl? Proběhl za 450 tisíc. 450 tisíc vlastních peněz, anebo ano. Celková cena nemovitosti, anebo oboje zároveň? Nákup byl za 450 tisíc z vlastních peněz. Aha. Včetně vlastně těch exekucí, ty už byly v tom, které jsme museli vyplatit. Takže 450 tisíc jste koupili byt, předpokládám. Ano. Jak velký? 1 plus 1, 2 plus 1? 3 plus 1. 3 plus 1, to je docela dobrá cena. Cože to byl rok 2012? Ano, 2012. 2012, já jsem kupoval svoji první nemovitost taky a musím říct, že když se dívám na ten 18-letý nemovitostní cyklus, tak to bylo období, kdy nemovitosti byly nejníž. Že přišel rok 2008-2009 a vlastně to bylo na vrchu, že pak to začalo padat a ono to nespadne ze dne na den. Padalo to několik let a vlastně ten 12-13 bylo nejlepší období vlastně na nákup té nemovitosti. A za jak dlouho si tu nemovitost prodala? Do půl roku. A jestli se můžu zeptat teda, jestli prozradíš třeba čísla, za kolik jsi to prodala? Za kolik se dalo třeba na tom vydělat v té době? Za 850 tisíc. Takže 400 tisíc hrubého, dokud do toho nepočítám ještě další nějaké náklady s tím spojené. Ano. Jo? No to je moc pěkné. Kde můžu začít s těma dražbama? Dobře, ale... Tohle vlastně jenom, abych řekla, tohle není dražba. Tohle, ten první případ nebyla dražba. To byl nákup přímo vlastně od člověka, který tam měl exekuce, ale ještě to nedošlo do té fáze, že to bylo v dražbě. Takže bylo potřeba vlastně vyplatit ty exekuce, které tam byly. A pak je to už jenom klasický převod, kupní smlouva a tak dál. Pamatuješ si krizi v roce 2008-2009, když přišla? Pamatuju. Pamatuješ. Mm. A co jsi dělala v té době? Jako pracovala? Pracovala. Nebo... byla jsem zaměstnanec, takže... A bylo to něco, co myslíš, že přispělo k tomu, že se rozhodla už nepracovat pro zaměstnavatele? Ne, myslím si, vůbec že jako mě se to asi nějak moc nedotklo. Dobře, tak zpátky k této nemovitosti. Prodala jsi to a co se dělo potom? Řekla jsi, že chceš prostě dělat dražby, přihlásila se na nějakou online dražbu a začala jsi s tím? Ano. Nebo to bylo úplně jináčí proces? Ne, nebylo to přesně tak, jak říkáš. Pronikla jsem do těch dražeb a následovaly pak další nemovitosti, protože to byla ještě jako doba docela ideální pro dražby, nebylo tam tolik lidí. Dneska už není teda ideální. Dneska už je to o něco horší.
Z jakého důvodu je to horší? Je tam velká konkurence nebo ceny už jsou tak nahoře, že se na tom nedá dělat? Já si myslím, že je tam vyšší konkurence, než byla předtím. Jak se to projevuje, když je tam ta konkurence? Tak třeba přihlásila jsem se do dražby, kde jsem byla jenom já sama, takže jsem vydražila nemovitost hned na první podání a dnes na určitých nemovitostech se prostě člověk tluče s ostatními třeba s 20-30 dražiteli. Takže tam ta cena pak je samozřejmě úplně jinde. Takže před zhruba 5-6 lety na dražbě bylo možné se přihlásit a byla jsi tam sama na té dražbě. V porovnání s dneškem, kde je několik set lidí na jedné a té samé dražbě. Několik set, možná ne, několik desítek. Několik desítek. Ano. Takže takhle ta konkurence přibyla enormním způsobem. Ano. Což mi říká, že asi tu cenu té nemovitosti prostě žene hodně vysokou. Přesně tak, kolikrát i nad tržní cenu. A co se stalo potom teda? Od té první nemovitosti a od té dražby, kterou si absolvovala poprvé, vyšlo to všechno na poprvé, nebo druhá dražba byla potom úplně jiná? Jak tady tohle probíhalo? Já už teda ani nevím, jako první dražba, druhá dražba, ale nevyjde určitě, ani nevyšla každá dražba, kterou jsem si vyhlédla, do které jsem šla. Takže ani můžu říct, že třeba já nevím, každá pátá, sedmá, možná desátá. Je to podle toho, jaký máš limit, jak se ti ta nemovitost líbí, do jaké částky vlastně chceš jít. Viděla jsi každou nemovitost, na kterou jsi přihazovala osobně? Určitě ne. Určitě ne. To jako není šance asi všechno objet a zjistit. Ale není problém vlastně dneska přes počítač si cokoliv zjistit. Dáš si panáčka, podíváš se, nebo zatelefonuješ někam na policii a v podstatě si zjistíš, co potřebuješ. Vždycky jsem brala tu nejhorší variantu vzhledu toho bytu, protože u dražeb nikdy nevíš, co se skrývá uvnitř a musíš počítat v podstatě s tím nejhorším, co tam najdeš. Takže říct si prostě, když to bude opravdu v tom nejhorším stavu, jestli za ty peníze prostě se to vyplatí. Takže doporučuješ, já to říkám taky, jenom jsem chtěla, jsem rád, že jsi to řekla taky, že vlastně počítáš s tím nejhorším možným scénářem, který se tam u té dražby může stát a ty čísla ti prostě musí sedět a pak se do toho pustíš. Ano. Pokud je ten scénář o něco lepší, tak jsou všichni ještě šťastnější, že jo? Tak. Ale když je to počítáš s tím nejhorším, tak vlastně je to takový kalkulovaný risk. To znamená, že pokud se opravdu nestane Armagedon, nezačne třetí světová válka, tak vlastně člověk prostě na tom vydělá. Přesně tak. Na co by si měl člověk dát pozor, ten, co chce dělat dražby dneska? Tak asi vědět, do jaké částky půjdu, protože se mnohdy stává, většinou u mužů, že se nechají unést a prostě v jednu chvíli už to není dražba, ale je to soutěž o tom, kdo vyhraje. A je to jednoznačně ego, které rozhoduje a pak si myslím, že jako spoustu chlapů se asi pak jako chytá za hlavu a že já blbec teda jako jsem se nechal tím zmást a šel jsem až tak vysoko. Ty jsi tohle neměla? Stalo se mi to jednou. Ale dalo se z toho vycouvat. A nebylo to tak, že jsi byla sama na dražbě a stalo se ti to, přihazovala jsi na druhém počítači a já tě dostanu. Že se mi stalo, že jsem přihodila sama sebe. A vůbec nevím jak, myslím si, že možná dítě mi to zmáčklo, nebo jako nějaký mistake, kdy jsem sama sebe přihodila o 10 tisíc a to jsem teda pak komunikovala s exekutorem, že jako, ať mi ten příklep vymaže, že to byla chyba. A šlo to vymazat? Šlo to vymazat. Takže o 10 tisíc jste malem přišli na dobře. Ta psychologie těch dražeb, chci se k tomu vrátit. Psychologie je podle mě silná věc. Psychologie je motivace. Člověk by měl znát sám sebe, svoje silné stránky, slabé stránky. Málo kdo to zná o sobě. A je špatné, když to člověk pochopí, nebo pozná sám sebe až v momentě, kdy tam má opravdu ty peníze a někdo řekne 1, 2, 3, konec, prodáno. Ano. A pak zjistí, Ježíš Maria. Já jsem pako. Jo? To si myslím, že už je prostě pozdě. Věděla jsi už dopředu, že seš typ na tyhle věci, že tohle můžeš dělat? Tyhle dražby, že tě to třeba nedostane a nevtáhne do toho jako nějakého hráče v kasínu? Já jsem se nad tím nikdy nezamýšlela. Asi jsem si sama sebe tak vědomá. Jsem sebevědomá, že jsem neměla pocit, že bych prostě udělala nějakou botu, když to tak řeknu.
Takže jsem věděla, dala jsem si limit a prostě ten jsem nepřekračovala. Já jsem byl součástí, no, já jsem navštívil jednou dražbu v Manchesteru v Anglii a říkal jsem si, že chci prostě vidět, jak ty dražby probíhají, protože jsem slyšel, že se tam dali koupit dobré nemovitosti za výborné ceny. A bylo prostě sál, hala, představ si, prostě někde přijdeš jakoby do kina, taková velká hala to byla. Vepředu opravdu ten pultík, jo, ten borec tam byl s tím kladívkem, myslím, že to je jenom ano, ve filmu, ono to opravdu bylo. Pak jsem se dozvěděl, že i zákon vlastně určuje o těch dražbách, to má v sobě, že vlastně to kladívko něco znamená, je to právně jo, podložené, když třikrát klepne, jo, to jsem se dozvěděl třeba až potom. Ale co mě vyděsilo, tak to bylo, to byla ta atmosféra, to bylo, se jmenuje kognitivní biasy, kdy člověk podléhá vlastně sám svým emocím. A my jsme tak prostě, my jsme jeskyní lidi pořád a žijeme v nějaké civilizaci a vůbec jsme se nedostali vývojem tam, abychom tyhle věci zvládali. To znamená, že byl tam sociální tlak před ostatníma lidma, jak budeš vypadat, když někdo jiný vlastně dá více a ty už dáš méně. Jak vypadáš, jo? To je jedna věc. Druhá věc, je tam autorita. To znamená, že ten, co dělá ty dražby, co tam vyvolává ty ceny, tak je autorita, klepe tam tím kladívkem, tak tomu tež člověk podléhá. Další je tam časová, nějaký časový pres. To znamená, že má na to fakt jenom pár vteřin, aby se rozhodl a udělal třeba životní rozhodnutí pro mnoho lidí. Takže já jsem odtamtud odešel a říkám, to určitě není pro mě. Potom přišla záležitost 2017 před Vánocemi a Bitcoin, to byla druhá věc. To už jsem tolik štěstí neměl jako na té dražbě. A koupila jsi Bitcoin? Ne. Vůbec kryptoměny? Ne. Petře, kryptoměny? Taky ne. Dobře. Takže tebe se ta psychologie těch dražeb nějakým způsobem nedotýkala, spíše naopak si možná toho využila, protože ostatní tam dělali tady tuhle neplechu sami se sebou, se svýma emocemi. Jaké to mají ženy v podnikání, co se týká investic do nemovitostí? Je to lehčí, těžší? Já si myslím, že některé ženy to můžou mít těžší. Zrovna třeba v případu těch dražeb, protože je to většinou velice v mužské prostředí. A jak jsem mluvil o tom, o té psychologii na dražbě, tak si ještě představ, že tam prostě přijdeš a najednou na tebe kouká 30 chlapů. Tak o to to třeba může být nepříjemnější. Ale je potřeba prostě vědět to, proč jsem tam přišel a co chci a mít chladnou hlavu a prostě to neřešit. Zaměřit se jenom na ten cíl a ničeho ostatního si nevšímat. Takže jsi taky zaobírala nejenom elektronickýma dražbama, ale i fyzicky si šla na ty vyvolávací akce s tím kladívkem a tak dále. Ano. Jo? Ano. Kolik lidí třeba chodí na takové dražby? Kolik investorů tam třeba přijde na takovou dražbu? Tak je to strašně rozdílné. Je to podle toho, jakou nemovitost si vybereš a v jaké lokalitě. Takže se můžeme bavit třeba o 5 lidech, anebo také o 40-50. Takže opravdu se nedá říct jako v průměru. Koupila jsi nemovitost i takhle na téhle dražbě nebo jenom přes elektronickou dražbu? Koupila i takto, ale většinou teda přes tu elektronickou. A jaké jsou servery elektronických dražeb, kde lidi se můžou na to podívat, sledovat to a pomalu se učit? Určitě moje nejoblíbenější je portál dražeb.cz. Je to přímo od exekutorské komory, takže by tam měly být všechny dražby, jak nemovitostí, tak i movitostí, vlastně automobily, všechno ostatní. A tam si můžeš hezky vyfiltrovat lokalitu, jestli chceš byty, garáže, pozemky, prostě všechno. A tam je jakoby jednoduchý výpis. A když si rozklikneš tu danou nemovitost, tak se pak můžeš dostat už na stránky konkrétního portálu, kde ta dražba bude probíhat. A to jsou třeba OK dražby, ex dražby, dražby Brno a tak dále, jich spoustu. Koupila jsi něco na druhé straně České republiky? Nebo spíš tak kolem Prahy, vlastně místa, kde žijete? Koupila jsem v Aši. Vlastně ve chvíli, když jsem bydlela v Praze, takže je to prostě... Ale pořád je to lokalita, kterou si vlastně znala, znáš dobře, protože jsi tam vyrůstala? Víceméně. A máš tam zázemí, rodinu, takže ti někdo mohl z něčím třeba pomoct, třeba s tou lokalitou, tak, nebo... Jo? Tak, tak.
A koupila jsi někdy něco třeba úplně daleko od Prahy, kde jsi vůbec nikoho neznala? Tak třeba to v Kolínsko, jako řekne se, že to je sice kousek, ale tam třeba jsem vůbec neměla žádné zázemí, tam jsem jako vůbec nevěděla, o co jde. Uh-huh. A pak třeba jižní Čechy, takže, ale nejdál asi ta až, jako Moravu neřeším, Moravu jsem neřešila, takže asi jsem se víc zaměřovala na Čechy, tak. Dá se ještě v dnešní době přijít k nějakému dobrému nákupu na dražbách? Já si myslím, že ano. Je to určitě o trpělivosti a ta šance tam pořád je. Přestože třeba ne tak vysoká, jako byla před pár lety, kdy se dalo jakoby lépe něco vydražit. Ale je to opravdu o tom prostě to sledovat, být pečlivý a hlavně trpělivý. Jak zvládáš domácí život, nějaký osobní život vlastně? Protože já předpokládám, že ještě ta změna té kariéry, ke které se teda dostaneme, a mít ještě dvě děti, tak to člověk musí být hodně vytížený. To znamená, že na manžela, na Petra padá hodně tady tyhle domácí práce a ty býváš třeba v tahu od rána do večera. Mm-hmm. Jak já si myslím, že jako domácí práce asi na ně moc nepadají, přestože bych chtěla. Petře, co ty na to? Souhlasím, dobrý. Ale možná na něj hážu více stresu, než bych chtěla. Takže je to o tom, že prostě nestíhám a pak jsem z toho nervózní. Mm-hmm. Ale co musím říct, že dražby jsou fajn v tom, že tě to nestojí tolik času. Mm-hmm. Můžeš se věnovat i něčemu jinému. Není to prostě full-time job na 8 hodin denně. Ale výdělek může být full-time? Jakože třeba dejme tomu full-time výdělkem, myslím, a pracuješ 4 hodiny týdně a jsi třeba schopna vydělat 40 měsíčně. Třeba. Ale ten příjem nepřichází pravidelně, ale přijde třeba dvakrát za rok. Musíš s tím tak počítat, přesně. Takže tak. Tam je zase psychologie toho, že když je člověk náchylný k tomu, že nemá rád risk, má ano. rád svoji jistotu, svůj vlastní příjem, který dostává pravidelně každý měsíc, tak dražby možná úplně nebudou pro tenhle přesně typ tak. osobnosti. Musíš mít určitě nějaký polštář. A musíš vědět, že prostě, když třeba vezmu 500 000 a dám to do té dražby nebo koupím takhle tu nemovitost, tak se mi to může vrátit třeba za rok. Mhm. A nejdříve vlastně trvá třeba půl roku, než ten exekutor to uvolní a ty s tou nemovitostí můžeš začít něco dělat. Takže pak je ještě druhá věc, a to je prodej nemovitosti. To se ti může prostě podařit hned na začátku, anebo taky ne. Jak dlouho teda trvá ten celkový proces? No minimálně půl roku. A plus je ještě přečti vlastně dobu toho prodeje. Takže třeba měsíc na prodej, anebo taky půl roku, anebo taky rok. Mm-hmm. Takže člověk dá do toho třeba 500 000 korun a předpokládá, že no, jak za rok dobře z toho budu mít rok, ty peníze. Takže vlastně musí mít z čeho žít po celou tu dobu. Ano. A to ještě to je ten dobrý scénář, kde vlastně se taky klidně může stát, že on třeba půl roku tu dražbu teprve hledá tu nemovitost, než vůbec do toho ty peníze dá, ano, že jo? Ano, přesně tak, to je ono. Ale ty se zhla od těch dražeb někam jinam teda. To znamená, že tohle necháváš za sebou, tady tuhle minulost a tuhle zkušenost? Asi nenechávám za sebou, já jako ty dražby si jedu dál, ale ve chvíli, kdy jsem vlastně tu nemovitost měla vydraženou a připravenou na prodej, tak jsem se začala setkávat s realitními makléři, od kterých jsem očekávala vlastně pomoc s prodejem. Ano. A viděla jsem, jakou v podstatě nemají úroveň. A očekávala jsem úplně jiný standard jejich služeb. A tam v čem konkrétně se ti nelíbil jejich přístup? Nebo kde je ta díra na tom trhu? Kde je ta díra? Tak asi nejhorší je, když přijde makléř, vezme mobilní telefon, nemovitost si nafotí a za hodinu je na inzertních serverech a tímto stylem vlastně on to prodává. Takže dneska, když bych měla nemovitost na prodej, tak a přišel mi takový makléř, tak ho rovnou vyhodím. Protože za tuhle práci, když si chce nechat zaplatit, tak to je opravdu, to je smutný. Co by tam měli teda udělat? Já myslím, že takhle to má být. On přijde, šupne to za hodinu na servery, já jsem šťastný, byl u mě, bude to rychle prodané. Jako spotřebitel, který něco prodává, bych byl možná šťastný, nebo špatně chápu? Chybí tam nějaké kroky, které by tam měly teda být? Já si teda myslím, že jako tímhle stylem já jsem přišla ještě o spoustu peněz, protože tam mohl být další zisk, který mi vlastně ten realitní makléř mohl přinést, když by ta nemovitost byla lépe prezentována. A
Takže budeme se bavit úplně od začátku o nějakém homestagingu, o nějakém profesionálním fotografovi a kameramanovi, o videoprohlídkách a prostě o kvalitní prezentaci. Protože prostě emoce rozhodují a když hledáš prostě sám pro sebe nemovitost, tak díváš se na ty inzeráty, jak vypadají, jo, na tom výpise, tak tě prostě praští do očí jako hezká prezentace a zároveň i jako ta ošklivá, jako řekneš, ježiš, co to je, tak určitě jakoby je tam mnohem menší návštěvnost a ty potřebuješ tam... Ty vlastně začínáš tady tuhle kariéru makléřky. Ano. Jak dlouho to děláš? Kdy jsi vlastně začala? Já jsem začala teď od září. A jak dlouho jsi dělala ty dražby, ještě když to vemu do kontextu? Od roku 2012. 2012 do 2018 dražby, to je 6 roku. A od září tohoto roku, což je vlastně měsíc, dva zhruba, si začala dělat makléřku v Praze. Tak. Jaký je trh v Praze, co se týká prodeje nemovitostí? Tak já si myslím, že Praha jako je ideální. Je tam mnohem větší nabídka a je to určitě lepší než já nevím, třeba Ostrava a tak. Mm-hmm. Proč myslíš, že... Že makléři tam tu práci určitě mají těžší. Mají tam těžší práci v Praze než třeba například v Ostravě? Ne, obráceně. Aha. Makléř v Ostravě nebo Jižní Čechy, myslím si, že to není úplně jako tak ideální jako Praha. Z jakého důvodu myslíš, že to mají tyhle makléři horší, nebo proč Pražáci tady tohle třeba naopak mají jednodušší nebo lepší? Tak jsou tam určitě vyšší prodejní ceny nemovitostí a tím pádem i vyšší provize. Mm-hmm. Takže makléř prostě třeba na Ostravsku se musí mnohem více otáčet, aby si je vydělal. A makléři v Praze stačí prodat jedna nemovitost, ku pěti třeba k té Ostravě. Už se ti podařilo nějakou nemovitost prodat? Podařilo se mi nabrat několik nemovitostí a teď pracuju na jejich prodeji. Uh-huh. A děláš taky pronájmy? Dělám také pronájmy. Myslím si, že pronájmy budou teď čím dál tím zajímavější, vzhledem k tomu, že vlastně ČNB udělala opatření k hypotékám a tím pádem odřízla určitou část lidí od financí a ti lidé prostě musí někde bydlet. Takže... Vidíš tady v tomhle, že ten trh se nějakým způsobem zpomaluje? Nebo myslíš, že to jede pořád, jak to jelo doteď? Prostě lidi jdou a bez hlavě nakupujou pořád? Myslím si, že je tam určitě změna. A že třeba Takže to může zpomalovat vlastně růst cen nemovitostí. Po případě můžou ty nemovitosti jít i cenově dolů, než zase budou k dispozici těm lidem, kteří je dneska nakoupit nemůžou. Jestli se zakazuje vlastně nějaký typ hypoték kvůli příjmům, tak vlastně ta nemovitost musí o těch několik desítek nebo stovek tisíc třeba klesnout, aby ten samý člověk si ji najednou dovolit mohl, protože on více ze dne na den prostě nevydělá peněz. Ano. Jaká vidíš, že je konkurence v Praze, co se týká makléřů? Tím pádem, jestli tam jsou vyšší odměny, protože ty nemovitosti jsou dražší, lidi chtějí v Praze bydlet, Praha prostě populační pořád roste, tak tam musí být velká konkurence. Já to spíš beru obráceně. Já se konkurencí inspiruju a nenazvala bych to konkurencí, ale prostě v spolupracovníky v oboru. Já se ptám rychle otázky jednu za druhou, protože já mám tady výhled prostě z 11. patra na půlku Brna. A tak mě tady tohle, ten výhled prostě inspiruje, když Nohavica vystupoval na Colors of Ostrava, tak říká, že bude vystupovat pouze s podmínkou, teďka to znamená zprostředkovaně, nechytejte mě nikdo za slovo. A oni říkali, proč, tak ti lidi se budou dívat tady prostě do stěny, jo, za váma je prostě stěna. A on říká, ne, já prostě se dívám ven, já musím mít rozhled, ta energie jde do mě a je potom dávám těm lidem naspět. Jo, takže tím jsem chtěl říct, že vlastně já se inspiruju tady tím výhledem. A proto se cítím možná dobře a dávám jednu otázku za druhou právě. Dobře, zpátky k těm dražbám. Jaká je ta jistina, když vlastně dáváš peníze do dražby? Říkáš, že někdy dáš peníze do dražby jako jistinu a nedostaneš je hned zpátky, pokud nic nekoupíš. To znamená, že vlastně ta dražební dům ti vlastně blokuje ty peníze. Kolik taková jistina bývá? To je různé, jak který exekutor si to stanoví. 50, 100 tisíc, 150 tisíc, více.
Takže, A jak dlouho čekáš na ty peníze, než přijdou zpátky? Mně jde o to, že může se na to fakt dívat někdo, kdo má třeba 50 nebo 100 tisíc, nebo zrovna na to, aby měl na tu jistinu do té dražby. A třeba chce tři dražby se k ním přihlásit najednou. A nebo jsou třeba týden od sebe vzdálené časově. Jestli je tohle vůbec možná myšlenka, anebo třeba musí počítat, že musí být daleko víc peněz. Asi bych řekla, ať počítá s tím, že musí mít daleko více peněz, protože ten exekutor ti to nevrátí druhý den, ale můžeš třeba čekat týden, dva, tři, takže urgovat je. A je to docela hodně peněz na to, že to někdo jenom tak blokuje a člověku to vlastně vůbec nevydělává. Asi, že? Přesně tak. Ale ještě, jestli můžu zmínit, je potřeba počítat s tím, že musíš mít vlastně celý ten obnos a musíš ho mít okamžitě připravený. Není možné si nějak vyřizovat hypotéku. Raiffeisen dává hypotéky, že ti schválí hypotéku na 12 měsíců dopředu, kdy ty vlastně můžeš kdykoliv ty peníze dostat na účet. Pokud to máš takhle předschválené, tak možná bych do toho šla, ale já jsem jakoby spíš člověk, který má rád jistotu. Jasně. A ve chvíli, kdyby mi ta banka řekla a my vám to z nějakého důvodu nedáme, tak ty vlastně vyhraješ tu dražbu a, už, a musíš to zaplatit. A ve chvíli, kdy to nezaplatíš, tak ti propadá ta jistina třeba 150 tisíc. A to je něco, co jako já bych asi nebyla ochotná riskovat. Být závislá na třetí osobě, která vlastně se z nějakého důvodu jako může rozhodnout. Může se to stát prostě, takže já jsem zastánce spíš toho mít ty peníze na účtě a počítat s tím. Takže veškeré peníze, za které jsi nakupovala v dražbách, byly hotovost. Ano. Tvoje vlastní peníze, ano. Dávala si do toho 100% svého kapitálu a neměla si žádné investory, s kterými by si třeba spolupracovala? Ne, neměla jsem, přesně tak. Byl to všechno můj kapitál. A co pak ještě, povídej. Dělala jsem ještě dražby pro jiné lidi, ale to byla taková jakoby jiná forma spolupráce. Takže to byla v práce jakoby s jejich kapitálem a jejich nemovitosti, ale ne vydražené pro mě, jestli mi rozumíš. Jasně. Co se týká makléřiny, tohle mě teďka hodně zajímá, protože je to vlastně něco, co děláš úplně čerstvě. A já věřím, že teďka nás poslouchá pár lidí, kteří třeba taky uvažovali jenom nad tím, že by mohli dělat realitního makléře nebo makléřku. Co pro to potřebuješ, aby si začala tady s touhletou činností? Jako v podstatě je to smutný, ale nepotřebuješ skoro nic. Proč smutný? To je super, ne? No, tak je to blbý v tom, že tuhle práci může dělat skoro každý a podle toho to tak vypadá. V podstatě není žádný zákon, který by ukládal, já nevím, různé znalosti, dobu praxe a tak dále. Takže pak to může dělat úplný amatér, který se prostě z jednoho dne rozhodne, že bude realitní makléř. A myslím si, že tihle amatéři udělali pomalu z realitního makléře zprosté slovo. Ano. A proto ten trh vypadá tak, jak vypadá. To je jak finanční poradce. Tak. Nebo podnikatel před 10 lety nebo 20 nebo je tak. Je to tak. Takže ty začneš prostě ze dne na den dělat realitního makléře, makléřku a jak vypadá tvůj den? Jak vypadá můj den? Já musím říct, že jak mám děti, tak oni jsou pro mě na prvním místě. Takže snažím se veškerý volný čas věnovat jim a péči o rodinu. A tuhle práci, neříkám, že to dělám okrajově, ale prostě na prvním místě je vždycky pro mě ta rodina. Jasně. Kolik hodin ti to zabírá? Dá se to takhle určit vůbec? Jako kolik hodin třeba v průměru ti tohle zabírá, ta práce realitní makléřky? Já jsem to jako teďka nějak nepozorovala, ale možná tak 4-5 hodin denně. Mi to zabere. Hodně telefonuješ, anebo ti lidi spíše přicházejí za tebou? Za chvíli se pobavíme o tom, kde vlastně ti lidi můžou najít, na jakých sítích, na webu a tak dále, ale zpátky k té otázce. Ty telefonuješ, hodně děláš outbound telefonáty, ten cold calling. Cold calling vůbec nedělám. To je cesta, kterou já jsem od začátku nechtěla jít. Ano. Protože jednak mi to není příjemné a dělala jsem to vždycky i z druhé strany. Jakmile jsem vydražila tu nemovitost, připravila, dala jsem ji do prodeje, tak se mi začaly prostě ozývat realitní makléři a jako bylo to smutné, no. Bylo mi jich až líto. A tohle opravdu není moje cesta. Já nikoho otravovat a přemlouvat nebudu. Já chci, aby lidé, kteří budou potřebovat
promovat moje služby, a aby se mě našli sami, aby viděli, jak kvalitní práci dělám, a z toho důvodu mě oslovili. Co si můžeme představit pod slovem kvalitní práce? Čím je to jiné než ti makléři, které si zmiňovala, že nafotí něco na telefon a dají to během hodiny na servery a děj se vůle boží? Ano, tak je to už vlastně od toho prvopočátku, kdy se snažíš tu nemovitost tak připravit, aby vypadala skvěle. Takže není to určitě one man show, ale je to prostě o tom, že ty koordinuješ celý proces a koordinuješ lidi, vlastně, se kterými spolupracuješ, a takže společně vlastně jdete k tomu cíli. To znamená, že ty připravíš tu nemovitost pomocí homestagera, pak si zavoláš fotografa, pak natočíš videoprohlídku. Co se týká těch videoprohlídek a fotografa, to neděláš teda sama, ty si najímáš tady tyhle. Určitě. Jako je pár realitních makléřů, kteří si to dělají celé sami, ale já jsem zastáncem toho, na odbornou práci mají být odborníci, není nic jednoduššího prostě, než si takové odborníka najmout, aby to připravil v top kvalitě. Teď se ještě pobavíme o tom, Blanko, kde ti lidi najdou, a potom ti položím 3 závěrečné otázky, než Dobře. To zabalíme. Jo? Tak kde tě teda lidi můžou najít? Web, social media, kde hledat? Najdou mě určitě na webových stránkách www.blankavaňková.cz. Ano. A pak dále na mém Facebooku, Instagramu. Pod svým vlastním jménem Blanka Vaňková. Ano. Když tě někdo kontaktuje a chce přes tebe prodat nemovitost, kde tě ten člověk našel, když jsi nabrala těch několik nemovitostí? Jak tě kontaktoval? Je to na doporučení někoho z bývalé branže? A nebo si tě prostě našel někde na Google? Tak jedna věc je vlastně skupina přátel na Facebooku. Ano. Tak s nimi se snažím vlastně komunikovat a díky tomu jsem nabrala pár nemovitostí. Ano. A zbytek je přes reklamu na Google a na seznamu S-Click a AdWords. Ano. Takže vlastně PPC. Web, který máš, tak ten vlastně působí jako tvůj prodejní nástroj. Není to jenom nějaká prostě nástěnka, prezentace, ale máš to udělané tak, že vlastně tam máš SEO vychytané, rozesíláš možná nějaké e-maily. Snažím se, ano. Výborně. Jaké vlastnosti myslíš, že by člověk měl mít pro to, aby byl dobrým realitním makléřem, a jaké by naopak neměl mít, pro koho ta práce není? Já si myslím, že člověk by měl být férový a říkat lidem pravdu. Určitě si myslím, že je fajn, aby klienti věděli, na čem jsou, když prostě mají o té nemovitosti nějaké představy a přehnané nároky na cenu, tak makléř by měl být střízlivý a měl by umět vysvětlit situaci. A teď ta druhá otázka, pardon. Pro koho to není? Je to určitě, tohle obor, kde musíš počítat s tím, že musíš mít prostě nějaký finanční polštář. Není to věc, kde prostě to začneš dělat a za měsíc už máš nějaký příjem. Tak to tady nefunguje. Myslím si, že na tomhle jako vyhoří taky spoustu makléřů. Takže musíš počítat s nějakou setrvačností půl roku až rok, než začneš vydělávat. Takže půl roku až rok člověk by měl mít nějaký finanční polštář, než mu vlastně přijde nějaký první příjem tady z této práce. No, to je docela šílené. Docela si myslím, že tam vypadne asi hodně lidí tady v tom, že? Tak, je to pravda. Dobře, mám pro tebe 3 poslední otázky ještě, ale než se k ním dostanu ještě, co je vlastně tvojí inspirací toho, že děláš tady tuto práci? Co je tvoje inspirace, co tě na tom baví nejvíc? Když ráno vstáváš, teďka vím, že rodina je pro tebe číslo jedna, ale potom je nějaký profesní, pracovní život. Tak vlastně, co je to, co ti žene prostě zvednout ty telefony a jezdit za těmi zákazníky? Já asi toužím po nějakém úspěchu a seberealizaci. Takže to je asi to, co mě motivuje. Je to něco, s čím myslíš, že ses narodila a doprovázelo tě od těch 8 let, kdy jsi prodávala 6 let něco ve škole? Anebo je to něco, co si myslíš, že právě tím, že seš z podnikatelské rodiny, tak výchovou si získala? Já si myslím, že asi obojí. Že se s tím musí i člověk narodit, být obchodníkem, ale částečně prostě tady ty návyky můžeš i okoukat. První ze 3 otázek, posledních, než to teda zabalíme. Kdo je tvůj vzor? Mým vzorem je Michal Souček. A je to zároveň i můj coach, za což jsem velmi vděčná.
Tímto bych ho chtěla pozdravit. Ahoj Michale. A poděkovat. Děkujeme Michalovi. Ano. Kdo je teda Michal Souček? Je to někdo, kdo dělá reality, anebo je to prostě coach? Michal Souček je realitní makléř. Aha. A ten tě zaučuje? Tak. A spoluzakladatel, ano, Sdružení realitních makléřů Kvara. Takže od něho se učíš a to je vlastně taková nějaká to světlo na konci tunelu, když jsi v nesnázích, k tomu se máš vždycky otočit a zeptat se ho na radu. Přesně tak. A je někdo jiný třeba ještě, od koho se kdysi inspirovala, než si začala dělat ty aukce, ty dražby teda, a je třeba nějaká knížka, pokud teda čteš, kterou bys doporučila? Co asi budeš teďka smát, ale já bych asi doporučila Pejska a kočičku, protože to je opravdu jako relaxační čtení na večer s dětmi. Ano. A mě prostě na čtení nezbývá čas a tady u toho si vždycky odpočinu a tak jako vypnu za celý den a snažím se věnovat opravdu vědomý čas těm dětem a být s nimi. Takže jako velká inspirace a jako mentor prostě pan Souček a Pejsek a kočička. OK. Rodina a práce. Life balance. Jak to zvládáš, co se týká rodiny a práce? Staráš se o děti a teďka ti někdo zatelefonuje a musíš někde vyjet najednou? Z ničeho nic? A nebo je to něco, co se prostě dá vždycky naplánovat dopředu? Já se snažím si to plánovat, aby mě to nezaskočilo, protože prostě teď hned vyjet nemůžu. Nejmladší dcera má rok a půl a prostě jí neřeknu, jako teď tady zůstaneš doma a já jedu pryč. Takže to vždycky musím sladit ještě s hlídáním. A opravdu nemůžu vyjet na schůzku jako z hodiny na hodinu. S hlídáním myslíš někdo z rodiny, Petr, anebo je to někdo externí, třeba nějaká au pair, kdo vám pomáhá? Je to manžel a babička. Aha. Dobře, tak. Takže prostě zázemí rodiny. Ano. Výborně. Takže tím pádem díky pomoci rodiny zvládáš ten life balance a můžeš se věnovat tomu, co tě baví úplně naplno. Přesně tak. Když si tady sedneme spolu za 5 roků, hypoteticky. Ano. A já se tě zeptám, co bylo v těch uplynulých letech nejdůležitější z té profesní kariéry nebo osobní, co tě nejvíce zaujalo a bylo to něco úplně to nejlepší, o čem se budeme bavit v tom rozhovoru. Nějaká velká věc prostě, buď to bude profesní, nebo to bude osobní, nebo všechno dohromady. O čem vlastně se bude točit, kolem čeho se bude ten náš rozhovor točit? Mým cílem jsou menší developerské projekty z vlastních financí. To je to, kam bych se chtěla dostat. A k tomu vlastně dělat práci makléře na úrovni. Aha. Takže makléřina a developerské projekty. Hraje tam roli máma, která má firmu? V tady tomhle cíli nějaké? Asi úplně ne, my jako si jedeme každá na svém písečku. Pomáháte si nějak nebo vůbec? A co se týká staveb? Profesní kariéry celkově. Něco spolu konzultujeme a babička funguje na hlídání dětí občas. Ano, ano. Babička přijde vždycky s notebookem a s telefonem. Já jsem řekl maminka, ale ono to je babička, která má tady tuhle stavení. Je to moje maminka, ale my říkáme už prostě pracovní název je babička, jo, vlastně. Před dětmi, pardon. To je pravda. My to teď tak máme doma. Tak. Dobře, takže konzultujete spolu tyhle věci a takže vlastně může být taky nápomocná vedle pana Součka a Pejska a kočičky ke splnění nějakého cíle. Tak. Výborně. A jako vždycky, já jsem zase kecal, prostě 3 otázky už proběhly, já mám 4. a prostě se musím zeptat. Za tebou je obrovský nápis Bauhaus a kolem projíždí strašně moc aut a chodí hodně lidí. Je to prostě strašně frekventované místo tady v Brně. Kdyby si mohla cokoliv napsat na ten nápis, na ten billboard, co je tam vzadu, co by to bylo? Nějaká zpráva pro ty lidi? Nebojte se a jděte do toho. Pokud o čemkoliv přemýšlíte, tak se zbavte strachu a běžte do toho, co byste chtěli zrealizovat a co vás baví. Protože jenom ten strach vás může svázat a prostě díky němu budete sedět na místě a nehnete se dál. Takže nebát se, nebojte se. Nebojte se. Výborně. Děkuju. Díky. Děkuju za dnešní rozhovor. Blanka Vaňková, realitní makléřka z Prahy. Díky moc, mějte se. Loučíme se. Ahoj. Ahoj.